Zdravím všechny, moje jméno je Samusa a já vás vítám u posledního videa na tomhle kanále. Už nebudu točit ani vydávat žádný videa, protože už rok jsem zaseklý na těch stejných číslech, doslova. Už vzhledem k tomu, že jsem na YouTube necelý 3 roky a už mám prostě rok stejný čísla, tak už prostě se nepohybuju dál. A nějakou dobu teďka ani vlastně nebudou streamy, jelikož se chci soustředit na jednu věc, kterou jsem měl v plánu dělat už dlouho, ale věnoval jsem se YouTube o streamování. A s tím teďka na chvilku přestanu se streamama, s YouTubem úplně. Snad to pochopíte. A bylo to fajn, bylo to krásný celý 3 roky. Moc jsem si to užil, byli tady super lidi, kteří mě podporovali. Bylo to fakt hodně, hodně dobrý. Díky moc. Who can say